Jen vítejte u sledování odpoledních televizních novin. Hezké odpoledne. Celou republiku zasáhly v noci prudké bouřky a silný vítr. Hasiči vyjížděli ke stovkám zásahů. Největší práci měli s popadanými stromy, které odstraňovaly ze silnic, železnic i drátů elektrického vedení. Lidé ve východních Čechách už třetí den likvidují následky ničivého tornáda. Nejhůře postiženým místem jsou i nadále Staré Čivice na Pardubicku. Vedení města Dubí řeší skandál místní základní školy. Jeden z učitelů tam totiž zpronevěřil peníze, které vybral od žáků na školu v přírodě. Více jak 40 tisíc korun pak údajně utratil na herních automatech. Navíc ředitelka školy prý ovšem věděla. Oba 30. června ve škole končí. Tornádo tam poškodilo průmyslovou halu, ve které se vyrábějí automobilové součástky. V Ústeckém kraji stoupají počty sebevražd. Tento alarmující údaj zveřejnila tamní krajská záchranná služba. Za posledních 6 měsíců si vzalo život nebo se o to pokusilo více než 100 lidí. Velké utrpení si musela prožít liška v Boru u Tachova. Chytila se do pasti, které jsou zákonem zakázány. Zvíře má zraněnou přední nohu. Teď vám ukážeme opravdu neobvyklé vlakové nádraží v Chlumci nad Cidlinou. Jedna rodina si tam na zahradě postavila 300 metrů železničních kolejí. Přestože mašinky i vláčky jsou poněkud menší než ty opravdové, těm, kteří se chtějí povozit, naprosto stačí. Odpolední televizní noviny končí. Večer se dozvíte, že České dráhy opět řeší problém se zlatými padáky a mimořádně vysokými platy. Prohráli totiž první soud se svým bývalým personálním ředitelem Milanem Rutnerem. Ten požaduje odstupné ve výši 10 milionů korun. Od Lucie a Reje se také dozvíte, že Slovenskem otřásá skandální případ možného sériového vraha, kterému se říká Anděl smrti. Muž, který pracoval jako ošetřovatel v bratislavské nemocnici, je podezřelý z toho, že prováděl eutanázie a zabil možná až 50 lidí. A podívejte se i na TNCZ, kde jsou fotografie záhadného zvířete, které vyplavilo na pevninu moře. Vědci zatím nebyli schopni určit, o jakého tvora se jedná. Teď už ale sport a Vašek Titlbach. Přejeme hezký večer. Jsme rádi, že jste byli s námi a zítra se na vás opět budeme těšit.